Luke, hoď mi deagle, prosím. Já zkusím jít bečku sám teďka, běžte čtyři já. Dobrý. Zkusím to staknout. Zkusím se to. Hej, jdem před B? Jeden palác zas, já prdel. HPčka, paláci. Hej, pak. 20 HPček jungle. Ještě jeden na medu. Bomb has been planted. Čeká frajer, tyhle. Má 380 hodin. Dobrý. Ty vole. To a kde meko, no? Jsem nám dupal na tom shortu asi. Já zkusím skočit na med, zkusím vyběhnout med. Smoke mid. Nevidím. Ačko smoky. Hej, prosím. To mi pošle. Dostal hlavu pod palácem. Decer hápek. Jeden na prvnit, za bednama. Na topu. Aha. Možku si tady pod schodama, hej, bude to Ačko. Už jsem na to sandwich. Jeden to pušuje. Bacha ten mid jeden, bacha furt jeden mid, to pušil. Hej, Luku, nechytej Pokémony. Hej, tam Pokémony, ale... Asi mi ripuje grafická. Ty vole. Hej, Luku, dej mi vy poprosně. Já ti hodím M-ku. Smrtelný popor. Máme tam jistě té Bčko? Já jdu na mid, no. Běžte asi, zkuste jeden to Bčko, nebo teďka ne, teďka běžte dva Ačko, dva Bčko a pro na mid. Pro teď. Jeden apps. Jeden upper mate, jo. Minus upper. Hej, pomůžu ti palác. Nemám mid teď, jo. Nemám mid. Mid čistý asi. Mám ti palác. Koukám ti palác. Pošu před. Apps si zase někdo. To tady ještě nic. Jeden B. Úplně. Ty vole, 4 hápka na B. Pomožte mi, firma málo tam. 4 hápka asi under. Koukám ti konektor. Mohl jít kuchyň? Konektor nic. Nemohl kuchyň. Trošný nápadem. Jdem se hodit přímo. Na sajtě ještě. Na sajtě ne. Firma 30 hápka. Jeden 4, jeden 30. Jeden 30, jeden 30, jeden 30, jeden 30. Jo, balac ještě byl. Škoda. Já jsem netrefil ty vole. Já zkusím pušnout balac, jo. Cloud hacker report aim. Jak to víš, pane? Já vím, že nás někdo spectator chtěl, ještě. Pošnu palác, no. A jako je pravda, že jako 300 hodin bylo takový dost vypovídající, no. No, dva na medě. Zvlášť teďka. Palác dupe někdo. To bude na medě, dobře. To na top midu, jo, dva nebo tři. Dva nebo tři, no. Jen v palác. Jo, jeden Bčko. Na midě jeden. Aho, to je palác. Aho, v tom paláci. Jo. Smoke a flash na Bčku. Nice lehy, pěkně. Smoke a flash na Bčku. Nemohu jít tady. Kdy máš full? Short baka. Nemám. Short nic zatím. Vyběhl Bčko. Dva jsou Bčko. Ještě jeden. Nice. Za autem. Hej, jeden. Au. Behouse. Ze shortu si dostal. Jeden down. Short a behouse. Nice.
stehem. Nice. Hej, tady je Vipo, tady je AKčko, když ty. Aha, já jsem čurák. Já jdu na mid, jo, zase. Už druhá všechny gany. On tě hodil za sebou. Já jdu zase hrát mid. Pojďme, hráme. Vyhrajeme tohle kováky, pošlem do jaka. Mám zvít toho shorta s tebou, já to mám vytáhnout. No, spíš bacha na Bera, jo, tak. Jo. Bude to asi Ačko. Kouk na midu, nemám mid. Hej, palác kouká, ale... Stavu, jo? Slyšet, že už kouká do jungle, že? Aha, dobrý timing, no. Vypl palác, jo? Hej, jaká tam je. Hej, oni vyhrávají dobře na ty timingy, no. Ty. Možná vypl furt palác, jo, bacha. Petka? Na sejdu. A palác. Vypl. Ty vole. Nice. Koukám palác. Furt koukám tam palác. Furt. Defusing. Nice. Oh, oh. Drž to. Ale to si nestíhal tohle. Tohle bez defusky tu ne, ale znáte ten blbej pocit, když ťuknete myši o klávesnicu. Kurňa. Ano. Tak, pojďme asi jako. Můžu dostat díka, prosím, na někoho. Já ti hodím, ne? No jsem. Ty tady na zemi. Prostě je random. To by stihl, to by nestihl ani náhodou. Tam bys byvali 2 sekundy, co už by do mě střelil, takže nesmíchal. Musel dakovat a taky na chvilinu to. Hlaci. Před rampou dupe. Na mid je boli. Mid je před rampou. Jeden Bčko. Hlaci. What? To co mi dal za běhu? Jeden je u Bčka. Nice lehy. Jo, jeden, sorry. Tam já byl. Promiň. Na midě byl ještě Vipo, ty u... Gejkovičky. Hej, zaboržil jen Vipo, jo, na midu. Nepikujte mid. Já jsem Vandry. Minus Bčko. Jo, to byl fake, no, Bčko. Dva je určitě. Jo. A to midu furt může, ne? Ne, to je skoupa, je tam. Je tam ještě jeden. Hej, běžte, stavujte k B. Nice! Nebude nic, hezky. Au. Dál jsem je tak. Je tam auto. Ultraku, má hit. Auto. Můžu ho tam najít, ale počkej. Hej, běží, má 70, za NBKM teďka. Za zítru. Nice! Ty varo. Pěkně. Můžu dostat drapa? Chceš vypkody? No, chtěl jsem, no. A? Jo, sorry, počkej, jak je tam... Jak je tam MK navíc, ne? Sorry, no. Já si myslel, že se ptáš Robík, protože měl 7, víš? Ne, já jsem si takový to, když nemůžete vyhrát jediný rifle round, ale jako vyhrájete v pohodě, jo? Jo, vyhráli 2K. No. A já mám 3-1-7, to bylo. Pak ten problém. Já jsem ještě dneska nehrál, no, tak to tak já nejde. Já taky nápodobně, já hrál Diablo, to je celý den. No. Já jsem do teďka spál, hej, klid. Já jsem taky ještě nehrál dneska. Já jsem nehrál v podstatě poslední 4 dny CSko. Když je prostě úplně hrozně ten mikrostutr, no, co mám. Já jsem říkal, že to na dnešek vyřešil, asi se to vysral, že jsem nechtěl to řešit. No. Protože nemám žádný právo si stěžovat teďka. Jdu na mid zase. Hejka na tu krátku znova, jo? Hej, nebudu mít teď možná bá, jo? Bacha na dáš. Zkuš to teda podržím. Nebo Nika zapnul, vole. Ale mid nic. Je to Bčka flasher. Nice. Jsou tady ještě dva. Možná stáhli? Máme do nic. Furt nic, Bčko, zatím. Tam jde bacha na tu bombu, aby nebyla na... Jo, to bych tak typoval, no.
Dobrý, já šli underem, nebo rotatli na té. Já jsem na. Jdu na, nebo ne? Na, ne, na top minu, jeden, tak na. Kde, za bordelem? Jo. Pomůžu ti. Mám skouplej bordel? Piče, ty jo. Dostal krát. Au! Wow. F. Víme, kde je last? Ne. Zůstaňte na sajtek, na midu. Dobrý flickshot, ty vole. Pěkné, pěkné kolo. Dávám se možná zpátky. Pojďme jakhle dál, no. Teďka budu mít nákup. Nic. Dobré, Bčko, fleš jak svině. A jsem mrtvej. Vyskakuli to. Dva ceky. Dva to jsou. Někdo na short? Dva stekama šli do kuchyně. Jeden skočil z okna. Bomba tam je na B. Flešuju. Ještě jeden BK a na rohu. Nevidím, jeden v baráku asi. Jedná mou okna tady, já. Nice. Na levo. Hej, co mi dá? Ale co to je, vole? Jako, co to je? Jako, frajer nemusí zastavovat s dealem? Prostě frajer běží, vole, a dá mi prostě hit, úplně, že nestihnu ani vystřelit. Máte na drop aspoň nějaký SMGčko? Jo. Nebo brokovnice? Já nemám, jenom volno. Vidím ti meka, jo. Běž si zaskákat na blik. Já hraju bez midu, jo, teďka asi. Mám pere, vrn se. Tak já jsem to šlo, Tania. Velu je vypo, jo. Já si jáčko, mi nic není. My jsme bez smoku úplně. Hej, smoku short? Já ho smoku. Jo, tak nic. Skočí nahoru. Kroky v palácu, dva nebo tři. Je to Ačko asi. Jo, Bčko čistý. Já pošlu mid. On to smoknutý, nevidím, proč mu mám. Nevidím. Hell jeden. Ježiši. Hej, help, potřebuji help, zase hey, hey, můžete dobře. Někdo? Dívám se tam. Je nalevo. Jdu dozad, šroba. Mám, dobrý. Nice. Hej, ale jako nemáme B, jo, teďka. Palác. On je v paláci, takže pohoda. Palác. Hej, tady zbraň? Je, děkuji. To je poslední, tyhle. Furt palác. Tak, kundo. Takže to je spawn teďka, ne? Teďka to je spawn. Stále je v paláci. Hej bacha, je to ten motherfucker. Já jsem v paláci. Je možné, že šel na B. Ne? Aha, hlavně kde? Furt kepí. U paláce. Chceš vypo? Můžeš. Mám ho. Kulu, taky trest tak kulu. Jsem hodil lehy mu to akáž. Kde seš? Tady. Chytnu ho luk. Okay. Do prdele! Dostaňte to ke mně. Hodím famas, jo? Někomu. Mě by se hodil, no. Někdo tady famas. OK. Nic. Palác jeden dead. Podle nic. Jdu s tebou na midi. Já jsem skočil dolů. Tam vrátím ještě, čekej. Bye. Moje kačka. Ale to je já skočím. Oh. Ahoj, to přímo, to je timing. Kde? Na topu, za bordelem už asi. Na té spawnu jsou. Jo, jdou na Ačko asi jakoby. Kazelný. Zelený rapa. Hell jo, smoku paláce. Mám bombu, nice. Mám bombu. U Bčka. Jede ta vlastně, to je spawn. Jo, to je spawn, před Bčkem jakoby. Jo, se vracím k bombě asi. Hej, půjdu ti z midu, za chvíli. Pachary, bude ti na blízko možná. Pěkně. Já jsem zase nůž. No to je mi na tom midi, ale ty varody. Já jsem to viděl, no. Vidíte mi někdo. Přímo rotej, tam on tam přišel. Můžu drop, ne? Oni vždycky vybíhají ten mid jakoby o něco později, no? Protože oni doufají, že já budu když se naskočený do podlezu asi. Mm, tak. Se mi tam ani jednou ještě nenachytal, takže to je jaký divný, jo. Máme měli nákup teďka? Jo. Jo. Jo,
tam by to vyhrozí. Easy money. Nice, jeden se jim odpal. Mid, mid jeden. Odlutě a druhý. Hej, dva mid. Flashu. Ubečka, P250, mají eko asi. Mám ho, lol, že smoke. Ještě jeden, vyběhaj, asi Bčko. Hej, jdu na B, stahu. Jeden byl ještě na midu, jo, každopádně. Yep. Druhý kill přes smoke. Jo, hajcu. Ještě na Epsi, ještě na Epsi. Hej, skáče teďka pryč, odskakuje pryč. Jo, běží zpátky. Dva kedy přes smoke, posar mě. Jeden hell. Dead. Asi otáčí hey, na poslední, A. Poslední buď upper mid nebo T-spawn. Já beru to upper. Možná palác, jo, volku, já nevím. Čeknu palác. Top je, top je. Pojde mi jaká. Nevím, někam šel, no. Tebe dýdne. Hej, palácu není. Pušníte palác, pušníte hell teďka. A málo, nemůžu pušnit. Jedno tetris už. Pěkně. Dva přes smoke poser mě. No cheater, no vole. Sám se s tím přiznám. Já ne, to mě praskli ti v chatu. Já běžím do okna, jo. On si dal team kill. Na midu jeden, ten jsi špatnej, vole. Na midu sákáčkem. Konektor nic. Je možný, že short? Já to koukám asi. Hej, konektor, jo, může jít, když tak. Já jsem. Bčku grano. Já to dotnu na B, běž spíš na set a půjdu na short a zvypám. Okej. Okay. Je čistý. Prosím, děkuju. Co na té spavnu, jo? Na tečku? Oba, oba. Necháme, jeden, necháme. Jeden. Andru nic. On byl koukat ten top s tím vypem a mi podešlo. Koukáš top nic, okay. Smoke na midě. No to je takový. Sakra, ubečka. 40 životů, pušuje to s tou bombou, čemu dosahuje, tu chce plant. Má 40. 15-4. Kunda. Asi už site tu skočil? Jo. Ty vole, na shortu. Site a short. Ty vole, to pěkná, zepni to. Na shortu máš vypo, za tebou je bomba. Kde vypo? Na shortu. Shorty. To jsi mohl prvně defnout. To chce být dramatičtější. Jo. Nestíháš se mít, jo. Zakopáme streamy do dneska dlouho. Nice, co pěkně pěkný. To je jejich score, 16-16-5-5-4. No ale to budou nějaký dva globálové nebo něco a zbytek. Lajčka. Nějaký lamičky. Dík za bytlu. Kde vám ta díka, máte mu kajna. Yeah. I fucked up, ty vole. Good jumper. Mid. Nice. Nevidím vůbec nic. Asi něco. Bčka flash. A jeden je. Jeden je a Bčku. Velu vypadá, že nic. Za bordem mám bude jeden. Na midu tuším něco. Konektory! 50 ve dvou. Lol. To Bčko asi stáhli, co? Smoky konektor.
A jo, to bude Ačko. Tady vybíhá to, ten konektor. To nebyl hit? Mám tady. Jsi prdel? Chceš pomoct? Ačko. Nevidím, nevidím. Bečím CT. Ty trysy jeden a jeden na sajtu. Mám scouta, ale no, 50 minus. No, je pod palácem, pod palácem. Nice. Běží na Tetris. Oh! Nice. U Tetrisu. U Tetrisu. Máš 60, máš 60 životů. Hello. No, netrefím prostě. Já má to položený blbě, má to položený blbě. Nice. Nice, kuci. Já nevím prostě, já když dostanu do něj, mi se začal celý sekat, tak nechápu co dělám. Ale dík, teda dík, ne dík, ale dobrá hra. Dobře hrajete. Kretne, dík za donej. Hej, co to znamená taky ty šipky, co máme vedle jména? Ty modrý, žlutý, co to je? Když se měníme strany teď, jo. The fair, vole. To se ani neviděl. Místo, aby opravili hru, tak tam přidávají kraviny, no. Jo, no. Oni si myslí, že opravili hru, vole. Není tak úplně pravda asi. Je to prostě dropuje na 60 snímků, já to nechápu. Kontakt Bčko dáme. Můžem. Můžeme kontakt B, no. Ok, druhý dole, vem to jde. Teď pojď bolku, no. Po schodu nás myslím, že já, tak. Chtělo ještě jako zastřílet na Ačku trošku, no. Ale díkuji ti. Tak pojď. Pojďme. Počkej, ne. Já. Jen short. A, lavička, lavička. Hej, to není možný! Hrozně dostává. Short jde. Short. Markety, nemůžu pomoct. A málo hrozně. A, Epsy už. Jde mám. Nice try. No, aspoň tě nenajfnu. Pojďte jedno, jako pak uvidíme jakáčka. Kávo, 11 v jednom mu dám prostě. Mě rozhadžeme aspoň smoky na Ačko. To můžem, no. Zauzíš tak. Hodím schody. Půjdu palát? Já půjdu palát stopnout, no. Tak hodím CT, no, jestli se povede. Hazíme hned? Pojďme to hodit hned. Jo, hned, to rychlý kora dáme. Dáme rychlý, jo. Letí. Můžem? Můžem, můžem. Jdeme, nevne. Flash. Jeden pod schodama. Potřeba má nějaký minus. Nemrtvej. Palác, dobrý. Minus jeden. Pletnout hlavně, jo. Hej, nikdo nehodil v džungli. Pakem by to, pakem by to. Tak. Proč ten zvuk u MPčka jak předchozí zvuk Negevu? Před tím updatem. Co rybí? Co je? No, nějak mikrofon tě bugoval, tak jestli žiješ. Já jsem možná boknul do stolu. Možná. Malinko. Lehce. Boknu short, jo. Ale pojďte nějak, pojďte všichni. Kam jdete? Co jdete? Nevím, vůbec nevím. Já jdu zkusit pěknou, Bčko. Dobře. Okej. Okay. Prv letí, jestli můžete už. Okno jsem neviděl nikoho. Vidím B. Zkusíme shorta. To je nic asi, no. Hej, on pušnul pod les! 34 na minutu! Jaj. Short down. Jak mohl pušnout pod les 34 na minutu? Je v tým svůj, co? Co? Jak někomu můžu dát AKčkem 53 v 8 hitech? Aha, okej. Okay. Musím pečko skočit na mě hlavičku, dobrý. My jsme čekali na smog, víš, tam být, takže jsme... Jo, v pohodě. Jestli on měl dobrý spawn, tak tam mohl proskočit úplně to. Pojďme taky smoky, Ačko zase. Můžeme počkat tentokrát. Můžu hodit se, tak? A smůjněte tu jungle někdo pořád. Hodím CT, jo? 1.30, jo? Ok, šipa. Tak ale nedup tě už. Už jsem ready. Jo, už se nedupejte, no. Bouknu palas. Jdem 1.30. Jdeme. Já snad jsem to hodil správně. Nechlou si. Minus nevidím. Mrtvej? Hodil jsem to do site.
Ten je Ninja čistý, CT taky. Jeden CT, vyběh CT. CT má málo. 40 HP CT. Už je teď. 30 jemu na 10. Hej, zaraz! Tam koukám celou dobu, ty vole. Pětkrát se podívám, jestli nejde z helu. Otočím se, frér, vyběhne. Můžu se chytlo, prosím? Můžeš, klidně, já už jsem to jebu. Já si šou depli. Tak nám řekl smoke, a to zkusím pingnout i tak, o co? Tam jdeš na mid? No jo, na mid. Jdeš na ten smoke? Ne, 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 právě. Jdeš tu. Tam jdeš, mám pyra. No, na Bčko. A co jdeš dělat? Pingnout. Ok, běž. To nesí. Půl konektor. Podle jsi čistý? Minus. Ty si děláš nice. Srandu dva přesně nejdy na mě. Já si bug smoke. Konektor, smoke je náš? Jo, jo, konektor je. Pojď z konektoru. Můžu do okna? Já si koukám to okno. To jsem ho chytil, jo, jako. Ty vole, káva, jo, slav. Myslím, že je v konektoru, jenom 4. Neviděl nás. Ty vole. Takže je tam, je tam. Už pro... Pojďte, pojďte, zabili jsme 13. Hej, leather room a kitchen, poslední. Leather room a kitchen. CT pushuje, CT pushuje, každou chvíli. Píš konektor. Andru. Čo je ten? Kundo jedna. Nice. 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 A CT, že? CT byl poslední, no. Jaký osku? Flashback. Je tam, no. Je tam. Nice. Co jsi měl? Akačka. To je ono, tak musíme to hrát na ně. Byl dobrý ten boost, ne? To byl dva. Hlavně v tom okně, jo. Takže se jahaj, jahaj. Kámo, jsem byl jak, vole, ten, jak Copperfield. Jsem hodil smoke a ty jsi zmizel. Já jdu do podlezu. Já zkusím ještě jednou to Bčko. Hej, bača, možná pušuje Bčko, co je telpaš. Jde v okno, a jde konec. Dej rep, Mick. Asi jdu pro bombu. Jo, už jsi on. Minus konektor. Ještě jeden okno. A party jeden. Jeden na party, what? Jeden CT, jeden firebox. Na pravou si, jo. Jeden firebox, jeden CT. Koukejte mi short, please, jo. To já ho mám. Minus CT. Na shortu, na shortu, na shortu. Jeden na shortu. A kde? Co za touto? What? Přes tu stěnu? To nevím, co měl. Už to slow půjdi. Nice, Vyša. OB je teda, sorry. Poslední já? Dobrý, nice, pěkně. Hej, to co bylo za ten spray, co jsem dostal přes tu stěnu? Já nevím, viděl jsem to ty, hele. Já taky jsem tam nejsprayoval, ona z něj lítala krev, ale nedal jsem mu ani hit, jako, takže... Takže tak, no. Můžu drop, jestli chcete někdo? Já jsem znovu vypal, zase asi. Super. Piknu rampu teď, co mám spolu na to. Jdem Bčku, piknu. Pojďme robit cover. Hej, bacha akorát, jo, bacha, bacha občas jdou podles, jo? Jo, tak já půjdu do podlezu. Jo, běž do podlezu. Ne, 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 ne. Pojď. Jo, podles. Hej, minus B. Dej záda, záda. Nice. Minus podles. Můžete jít B asi. Já tam běžím. Na schodoch jeden. Jsou oba na A? Jeden dead na A, nevím. V tom jsou. Bez toho líp, jsem za tebou, počkej. Sandwich. Jsem low, tak pozor. Hej, Bčko je open. Jo? Jo. Já tu na F. From kitchen. Mám shorta. Jeden u rampy. Může být low. Nice. Jeden dead. Palac.
Má něco? Palac to je spawn. Okay. Já radši podržím bombu. Hej, dobrý vám tam, jsem mu tam poslal do píče. V tom Bčku. Já jsem tam přiběhl a jenom jsem ho viděl. A zase jsem říkal pryč. Hej, zkusím teďka piknout Ačko. Jestli ho piknu, tak pojďte, jo? Okay. Já mám mít zase. Teďka. Zkusím, pojďte to Ačko zkusit. Ne, idem sa spalať. Piknú ten mid, jo. Možná vyházejte smoky rovnou a když ho piknú, tak prostě pojďte. Teďka dobrý spawn, ano. To nepřiletí smoke dřív. Hej, on je, oh shit. Jo. Je tam vypo na CT. Musíte smoke na CT. Hej, dobrý smoke, lehy. Dobrý smoke. Je na CT s vypem, furt. Máte špatně smoke lí CT. Zabednu na levu. Pod palácem. Pod palácem. Za tebou. Zhelve. Fuck you. Záda. Ty vole. Ty vole, to nevozím. To je vyplo. Sam. Pojďte tvoje. Hej, máš ještě jednoho, jo? Nevíš, kde? Hej, máš. Bacha. Dobrý. To nebo můj flash. Jeden má 60. On byl vážně na midu? Krám. To nepochopím tady to, ty varo. Krám. Já jsem tak typoval, že bude na Bčku. Spíš já, ten smoke byl fakt špatný. Kdo jdete do vypa? Nebo, hele, jinak, já rozhazím AKčka, ne? Luku, hoď mi vypo. Nepočul jsem žádné slovíčko. Prosím, zlatíčko, má. Žu. Veď proto. Ale ty. Smoke byl short. Hej, Vampire? No? Zkus piknout B, já ti budu hlídat podle se. OK. Jeden v okno vypa. Tohle si nic. Piče, do smoku mi pošle. Píš nějak to okno? Ej, na to Bčko, nechoďte. V okno nic zatím. Jo, napravo, ne? Minus? Možná minus, short, ten nejko. Minus okno. Short koukám. Chceš boost? OK. Dal jsem na A. Nice, dobrá. Hej, ještě jeden! Jak to skočilo? Já mám. Já tak nemám, zrhnu. Smoukl jsem CT na Ačku. To je super, tak už pojďte, ale to Ačko. Hej, bacha na short, jo? Bacha na short, nemáte shorty. Jeden v paláci. Má 10. To si robíš. Teď to někomu padlo. On pro celou dobu za Lukem, se ho tam prohlížel. Jungle. Má 10 v paláci. Píče. Nice. Nice. Ještě jeden, poslední. Má 40. Ty vole. Taký podičky, ale ty vano. Dáme jako jedno? Asi ano. Hej, To Bčko už nepíku, mě tam přiletěl už po třetí smok do chcichtu a dostal jsem v něm tečku, ty vole. Hej, dejte, já nevím, jak to teďka dělá, vole. Dejte mi bombu a běžte vyběhnout Bčko. Kde seš? Dejte mi bombu. Tak já smoknu side na tom Bčku, až to plešnu, no. Jo, zahrajte to co nejlíp, prostě. Já tak zkusím plet, no. Zany, počkej. Už můžete. Tam se mi moc nechce, ty. To dáme, pojďte. Tam pojede ten Niko. Já bych to dal, kámo. Jedeme, jo. Pomáhat. Nice. Short. Za sajtom, alebo... Je dva minus na Ačku, plenky. Kurva. Hej, dobrý kolo, kluci, běžte čtyři, běžte pušnou Bčko, já... Mám vypo. ...fejknu Ačko, jo? Já to, vole, vystřídím dva. Hej, ale dobrý open flag. Pěkně, kluci, pěkně. Zkusím piknout mě. Kdo by tam blokoval? Zkusím piknout mě. Hej, asi nebudu, no já nevím, jestli budu. Když tak počítejme, že budu, jo? Zkusím mě. Kurňandra. Dostal hlavu, na co je to? Dobrý jsem. Pod palácem. Jeden na palácem, má jasné eko. Nice. Má tak, má 10 životů na CT. Já mám hrozně málo. Jeden minus palá? CT je jeden. Firebox. CT má 10 životů. Jdu tam short? Ale jí bude ten flash. Pochu, já nevím, tady já to viděl, no. Ty vole, CT. Má 10.
Ne, na blízko. A spala se, tři jsou na A, pojď. Je běžím naproti, jo, nezůstávej na sajtu, běžím naproti. Překvapit, třeba co nejblíž ke kuchy. Jde. Jeden má málo ještě. Jeden má po 10. Pojď, máš ty planty pro sebe. V kitchenu má 10. Ty vole, jsi zamotal, no. Krám. Na baj. 53 na tom autě. Nevadí. No, nějak nakoupíme, no. Oni ještě neměli kit, ty vole. Škoda. To mě někdo vypopl. Ale asi neber vypl teďka, já zkusím pěknou... Okej. Okay. Díky. Řekl pozdě. Dobrý, hele, já beru taky vypl, zkusím pěknou mit, jo. Tady máte AKčko, ten co mi to hodil, a jedu. Já můžu. Jdu pěknout Bčko s tím vypl. Pěknu mit. Hele, na to Bčko, bacha, oni tam si smouka rychlej, nej. Pohodička. Nic. Smok paláci mám. To je buzerant, ty vole. Viděl mě na midu. Bez paláci jeden. Na shortě. Můžeme mít možná, jo, on pun track to máme. Kde B? Na A. Na A. Hej, vypo jungle bude, jo? Jeden metr. Koukám konektor. Slyším ti jungle, Fjell. Okno, nahitovaný, ještě jeden, dva jo. Minus okno? CT má málo, 40. Ještě jeden okno. Okno minus. CT 40 AP, jeden. No, short. Short no, minus? Můžete, můžete jít B, je to volný. Ještě. Kde je poslední teda? Na CT, CT pojď B, pojď B před jungle, kryjou to. Dobre. Tady máme volhek. Říkal ten pravý vodník, co? Já říkal ten, co stále druhej, vole. Co mi dal pětkrát hlavu do smouku, ale čtyřikrát přes stěnu. Když oni toto píšu, že report, tak já už se bojím, protože... No to znamená, že zapnul. Ale existuje nějaká stránka, která ti hromadně bude posílat reporty. Hodíš mi AK, prosím, Fialovej. Ah, okay. Fialovej, hodíš mi AK, prosím. No jo. Děkuju. Lol. Ačko, rampa smoke, nevidím. Sorry. Hej, chcete to jít? Chcete jít split? Tak pojďte. Můžem. Flashuju, pryč. Ty vole. No. Jeden na paláci nahoře, teďka šel dovnitř má AK. Oni tak nechtěli jít, ty vole. Pojďte, paláci ještě jeden. Nice, paláci. Paláci. Má AK, jo. Napravo. Lol. 14 minus. Nefajti. Co si myslíš, že seš koubit, ty vole, nebo co? Nice. Dej, jsi měl to vypo. Já u rampy. Oni tak ho sebrali, já už nevím kde. Já si už kupíš tak. Půjdu AKčko. Hodil jsem tam AKčko, jestli ho někdo chce. Je tady AKčko, no, znamená. Luku, ne? Jsem palát. Vezmu to na zemi. AKčko je na zemi, takže. Jo. Dobré, jedna vyhodili. Druhý ohlivol. Dobré. Nice. Dobré trom, no. Hej, tady ten frajer prostě já nechápu, on má asi 600 FPS, on mě vždy vidí dřív než frajer. Ty vole. Jungle je čistá. Já mám konektor, jo? Může jít vzadu blocha. Ať si no skoup. Jo, jde zelu. Beru ho. Rampa. No co víš, jo? No. Co? Halo. To si jo, to je sraz. Kolik jsi mu dal? Kolik jsi mu dal? Ježiši. Bez komentáře. Jedu do toho. Ty pičo. A jestli se teďka revizujem, bro. Vám říkám, že... Tak jako, jak to hovoril ty? Chce to atraktivně být. Ne, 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 to je mašaka. Hele, co kdybychom zkusili Bčko na kontakt, jsou ve třech, že jo? Abych se rovnou rošil, tyhle, jo.
Ne, já bych zkusil Bčko na kontakt, prostě pomalu a se střelit prvního a pak to rychle vyběhnu. Tak já to, mám peklo dáčko nebo ne? Můžeš no, nebo ne, už na to ser, už pojď. Na kontakt! Flash! Od Andr. Tak jdeme, jdeme, jdeme. Flashu. Minus. Ukládám. Budu s botama, jo? Ne! Já držu záda. Short. Ty vole. Na shortu pušuje to. Kitchen. Short poslední. Půjdete spolu. Push side. Nefajti s ním, nefajti s ním, nech ho beš. Valda. Má málo. 20. Nice. Ty vado. Dobrá hra. Ty vole. To jsem vždycky chtěl. Jsem se vyhrabal ty vole z takovýho slumpu při tý hře, ty vole. Jak by to začalo a nešlo by to. A dobrá hra, kluci, pěkný, pěkný. Šroubík MVP, ty vole. 22, se zhecnul celkem. Dít co spal? Já jsem teďka vstal. Dobrá hra. Když hrám tým, tak je to full focus přece. Takže to je jasný, jo. Ale dobré, dobré kluci. Tak díky za hru. No taky. A good luck, have fun, mějte se. Čauky. Čau.